Takže díváte se na můj přepletený svetr. Je udělaný z pánského svetru, který jsem koupila v sekáči, takže je to použitá vlna. Svetr jsem nejdřív přeprala, což je pak vidět na té vlně, pak když se plete, tak vlastně má takový lepší vzhled. Tady to je to původní. Takže jsem ponechala tuto část s raglánem a s vypleteným žakárovým vzorem. Odparala jsem rukávy na stranách, nebo uprostřed vlastně rukávu jsem střídala vzor 6 látce, 6 obrace po 6 řadách, takže se to takhle střídá prostředkem. Ten samý vzor jsem udělala jak na přední části, spíš ke středu, a na zadní části jsem to udělala kousek od boční strany. Ty bočnice jsem ještě trošku upravila tak, že jsem tady udělala vzoreček ze 6 ok, kde se to hladké oko kříží vlastně nejdřív do středu, pak ven, zase do středu, ven, takže to dělá takovýhle vzorek. A na druhém rukávu jsem udělala ten samý vzorek. Vypárala jsem límec, který byl dvojitý a byl takhle vlastně přeložený. Takhle a takhle. A já jsem to udělala tak, že jsem udělala dva, jeden, dva, tři, čtyři, 24 řad, kde jsem střídala hladce obrace, protože když máte rolák, tak to pak máte spojený a když vám je teplo, tak si to taháte dolů. Takže jsem to vyřešila takhle, že jsem udělala těch 24 řad a pak jsem se po obvodu vracela tam a zpátky a pletla jsem ten vzor. Límec jsem udělala vyšší, můžu si ho ohrnout, anebo když nebude zima, tak si ho můžu takhle zapnout. Tak, teď vám ukážu záda. Všechno šlo párat dobře. Rukávy přední část, akorát na zadní části, to jsem nepochopila. Když jsem si v této výši, kde končil ten vzor, protože jsem chtěla začít přesně pod těmi rukávy, plíst dokola na kulatých jehlicích, tak ten vzor, prostě když jsem začala párat, tak jak se tady křížejí ty očka, tak mě vzniklo 6 očí prázdno vlastně, tím jak se to kříží, tak tam pak vznikne taková dírka. Ale nešlo to dál párat, protože to nějakým záhadným způsobem, to jsem nepochopila, byla ta niť protahovaná nějak přes další očka a zpátky. Takže jsem tu niť musela ustřihnout a vypárat ještě další řady, protože to opravdu nešlo. Takže jsem se dostala až sem. Tím pádem jsem musela i rozpárat tady část raglánu. Samostatně ten zadní díl jsem pletla až sem. Tady jsem vlastně přidávala v každé třetí řadě, myslím. A pak jsem to sešila, pak jsem teprve nabrala rukávy, přední, zadní díl a pletla dokola. Vůbec jsem to nepochopila, jestli to nějak tam párali a pak to nějak nastavovali, sešívali, nevím. Protože rukávy šly krásně párat tím, jak jsem to odstřihla, rozpárala jsem to, přední strana šla, ale ta zadní, ta prostě nešla. No, takže ten lem jsem zakončila jakoby strojovým ručním šitím těch oček.
Tam paní říkala, protože jsem se dívala na internet, tam měla hladce obratce a já jsem to dělala teda, zakončovala, kde mám dvě hladce, dvě obratce, ale ten systém jsem měla stejný z těch čtyř oček, které se pořád opakují tím, že v každém, když započnete šít ta očka, tak vlastně to jsou čtyři očka, z toho dvě schazujete jedno, nejdřív jedno, pak druhé. A takže každým tím očkem projde ta vlna dvakrát. Já jsem to udělala stejným způsobem, jsem zakončovala jak ten lem, který mám 2 a 2, tak i nahoře teda, kde mám 6 a 6, 6 hladce, 6 obrace. Tady vzadu mě vyšly, aby se to střídalo, tak jsem dala 3 obrace, 3 hladce, aby mi to navazovalo. Už jsem nechtěla přidávat očka, takže tady jde vlastně tím prostředkem jiný počet oček. No, tak to je vše. Ještě jsem zapomněla říct, že svetr, když jsem ho měla na kulatých jehlících a pletla jsem dokola, tak jsem tady od průramku po 6, po deseti řadách ujmula po jednom očku, 1, 2, 3 a pak zase stejným počtem jsem od sebe jsem přidala jedno očko, druhé, třetí. Takže je to tady v té části projmuté. Tak jo, tak se mějte, čau.
Zakončuju svetr a viděla jsem na internetu zakončení jakoby strojový, nebo ne jakoby, ale asi to takhle dělají strojově, nevím přesně jak, ale ručně vám to ukážu. Viděla jsem to na internetu, takže vám to pošlu dál. Já jsem to do dneška neznala. A řekla jsem si, že to zkusím tady na tom svetru, takže vám to ukážu. Paní sice měla a říkala, že to je na ten rant jedno hlas, jedno obrace, ale já si myslím, že to funguje i normálně, i když jsou tam jiný počty, prostě se opakují pořád ty stejné kroky. Takže by to mělo být asi stejný. A já už jsem si počítač vypnula, takže myslím, že to první očko, který začala vedle niť ze zadu dopředu. Nebo jestli to možná jen ještě jednou obtočila, ale asi nic s tím neskazíte, když to obtočíte. Takže začíná se vlastně tak a já jsem tady. Vydržte, já ještě musím dělat jeden krok, protože už jsem asi za polovinou. Problém je trošku s tou přízí, když máte víc nití, ale až zas takový to není. Prostě když se vám stane, že se vám přetrhne niť, jedna z toho, z těch šasti, já jich mám šest, tak to nastavte klidně, nemusíte stříhat celou, vytáhněte si jehlu z těch nití a protože je odstřihnutá, je to trošku jiné, než když pletete a utrhne se vám niť, tak to musíte nastavit a samozřejmě musíte pracovat s oběma stranama. Takže vytáhnu jehlu, natáhnu si všechny nitě, když na konci, což se může stát, tak jedna je kratší tím, že jste tu jednu nit spojili, můžete ustřihnout nebo to nechat a bude to nepravidelný. Však já jsem tam udělala takovou vůli, já jsem to namotala asi čtyřikrát. Takže pak s tou nití, kdy se vytahuje, tak musíte mít trpělivost. No. Takže jdem na to. Takže takhle si chytnu tu niť, takhle ji mám a tady si ji držím. Určitě si nějaký ten grif najdete. Takže první očko jakoby hladce vypíchnu. Jako když pletete hladce, když to není anglicky, anglicky za zadní stranu, hladce vypíchnu jehlu. Pak musím hodně dlouho tahat. A to protažené očko stáhnu dolů. Trošku utáhnu. Druhé. První a druhé očko, takže jdu nejdřív na druhé očko, to provlíknu jakoby obrace. A do prvního očku a rovněž udělám, provléknu nit jakoby obrace. Mám to první očko, stáhnu dolů, trošku utáhnu. Teď mezi prvním a druhým očkem ze zadu dopředu protáhnu jehlu s nití. Takže mezi očkama. A další postup je do druhého očka. Tohle první si můžete trošku posunout a přidržet. Do druhého očka píchnu dovnitř. Jakoby hladce a protáhnu tu niť
dozadu. A jsem vlastně na začátku a zase pokračuju znovu. Zachytím si ní hladce. A stáhnu dolů. Vemu druhou obrace. Niť protáhnu. Vidíte, že se to opravdu musí opatrně, že se to může různě. Což nechci a já tím, že tady sedím a nahrávám to, tak nemám dost prostoru. Takže protáhnu. A takhle se ta niť vlastně protáhne potom, jakoby vede, ne protáhne, ale vede. Takže jdu na první očko a stejným způsobem, tedy obrace, protáhnu a to očko první spustím dolů. Na další krok mezi prvním a druhým očkem protáhnu. A druhé očko protáhnu vnitřkem. Zepředu dozadu jako hladce. A opět jsem na začátku a pokračuju stejně. Takže hladce. A pokud máte tyhle nitě, těch víc nití, tak si to asi opravdu nechávejte na ty jehlici, protože jak se tahá za tu niť, tak se to pak hned stáhne. A špatně se to vytahuje. Druhý očko. Vrátím se k prvnímu. Rovněž obraca. Očko z první stáhnu, trošku utáhnu, nic si chytnu, mezi prvním a druhým očkem protáhnu. Dám si kousek stranou. A vedu niť dozadu. Opravdu, když se vám stane to, že se vám začne, ne, že se vám třeba vytáhne, vytáhněte si niť z toho návleku nebo jehlu, teda vlastně nic z té jehly a narovnejte si to a můžete pokračovat dál.